The job is the driver, four wheels, one steering wheel, one engine, one brake. Yeah. And you gotta beat and hard, work hard and beat the others. The same story. Host Gravity Team, it's a great opportunity. A lot of drivers are not driving this year, so it's a very, very important occasion for him to carry on in his career. A můžu být odvět tam? Ne. Tak nehraju. Ty vaše můžou? Thank you. No!
z místa, devátý na závodě. Vůdce Nexe Renault, kostum brněckého podniku by měl patřit o tomto víkendu, tedy 4. a 6. června také. Jinak, jak jsem říkal, Tomáš Kostka včera toho odjel nejméně ze všech, protože svůj vůz testoval, a jak to vypadá, to bude ním, jestli se dostane do fakt.